Tak, jsem zpátky. Zkusím nefailit, já nevím ani co mám už za zbraně. A je, tak jsem to zase osral. 33%, no to není moc. Samozřejmě... O, já mám taky, jo. Pojďte se, moši. Do prdele. To jsem vás poslal na blbý místo. Zkusím to udělat co nejrychleji, samozřejmě. Jo, takhle. Já si... Jo, medika, sorry, kámo. Cčko. Já se zase musím do toho dostat. Se procházím, jako kdyby byl jarní letní den, nebo něco. Co je zbraň? Co to tady je? Střelná věž? Bojové stimulátory? Je. Hoši, jdem se přemístit. Haha. Tohle je hračka tyve pro děti. Kolik vás tu je? Takže to dneska bude solo, ne? Ale pro jistotu. Tak, co to tady je? No tak, do prčic. Help. Dělej, poběž. Jo, ale někdo tě musí krejt. Moment. On je stupidní. Ano. Tak, tohle by bylo menší faily, ten z nich něco, můžu si do nich kopnout. Co tady děláš? Fuj, co to je? Ty jo. Vůbec nevím, co mě tady zase čeká, jo. Takže... Blockstorm. Ježiš, ta zase ten... Oh. Ještě. Fuj. Musím. Ano, takže na ně... Nevím, co je lepší, ale asi tohle. Dobrá, no. Co pak to tady máme? Tak dál. Nepotřebuji Heila, Heila. Ty kde je? Odkaď? Je. Tam bych vás přemístil. Já nevím, asi ke mně. Zkusím vás vykrejt. To je všechno. Máme další. Kafu. Jo, granát, ty po mně. Tady ty vole, co to tady je? No tak, do prčic. Help. Pojďme. Jo, ale někdo tě musí krejt. Moment. On je stupidní. Ano. Tak, tohle by bylo menší faily. Pojď, tyhle. Tak už jdem. Otevřeme si vrátka pro kuřátka. A já mám vlevě 15 sekund, takže musím vydržet. Tyhle, ale oni mají vyzližení, hej. Pojď, dělej. Já už mám taky. Takže vy chcete zdvihat? Počkat, to jsem nechtěl. Tak vyzdvihnem třeba tebe. Ty budete healer jak svin. Musíme ho. Jestli tohle dám, nedám. To nedám. A nevím, jak, kde se courají. Tak co je do prčic?
jasně, ještě granát do toho, kam se má schovat. Ano, medic, ano, tady je.